myslím si, že je to hrozná dohoda. Je to hrozná dohoda pro naše země a je to hrozná dohoda pro Nejku. Tohle jsem mu tady nasypal řepu, jak když mi začal volat, já couval z pevňáku a najednou se to nasypalo vedle. Dnešní odklad schválení brexitové dohody, tak účastníci protestů a chce uvítali Kristýna Vedralová. Oni tady bože, furt stejnou vodu, ne? Otázkou je, jak to zamává s Českou. Teď ještě na to bude přičovat. Samozřejmě na tom, jak odejde Velká Británie z Evropské unie. No, protože se to přesypalo a vysypalo se mu trochu vedle. Tvrdého Brexitu o místa 10 tisíce lidí v Česku. Jiní v něm naopak vidí i pozitiv. Brexit nebo Brexit s dohodou. Rozdíl spočívá hlavně v tom, že v případě odchodu Británie z Evropské unie po dohodě bude zavedeno přechodné období do 31. prosince 2020 s možností prodloužení o další 2 roky. To by v praxi znamenalo, že se na zboží ani na jedné straně hranice nebudou vztahovat cla stejně jako dosud. Podle ekonomů ale přijdou negativa tak či tak. Měkký Brexit bude znamenat to, že v České republice přijde o práci asi 11 000 lidí, to znamená výrazně méně, než přijde o práci kvůli tomu tvrdému Brexitu. V takovém případě už by podle Kovandy mělo jít o skoro 50 000 lidí, kteří by mohli ztratit zaměstnání. V nejhorší variantě by podle ekonomů klesl roční hrubý domácí produkt o 10 miliard korun, respektive tržby českých firm o 30 miliard. Co se týče konkrétních odvětví, Brexit podle ekonomů ovlivní negativně hlavně automobilový průmysl. Pokles tržeb by prý pocítily také firmy v ostatních odvětvích zpracovatelského průmyslu, obchodní firmy a třeba letecké společnosti. Teď je potřeba, aby si každá firma vlastně dělala pořádek s těmi svými systémy, a je poufalo, že se zaměstnávání z Velké Británie. Podle některých ekonomů ale může odchod Británie přinést i pozitiva. Británie pracuje dohody.